siedzi. Besy. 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 Podziwaj się. Rewir. No ty sypa sianda, ty sypa sianda, no i jo, to wono. Výborně, besy. Prvej, když to funguje. Dobrý, uvaští. Tak, besy. Výborně, děvče. Výborně. Pašanda, pojď. No, ty jsi šikulka. Ty jsi šikulka. Ano, nenech si to vzít. Nenech si to vzít. Pašanda, to je holka. No jo, ano, výborně holčí, tak to je ono, ano, pojď, proběhneme se, pojď besi, drží to, besinka to drží, ne, nech si to vzít, no ty jsi šikulka, no ty jsi šikulka, no jo, ano, no jo, teď ani nekňouráš, veď, když jsi dostala. No. A výborně. Držíme. Ano.